Lukáš Pavlásek. Dobrý večer. Tak dobrý večer. Já musím takovou věc jednu. Já jsem teďka, tak říkal jsem si, začnu tím, že řeknu vám takový svůj jako nejoblíbenější citát. Svůj nejoblíbenější citát jsem objevil, když mi bylo asi 15 let, jo. Tak jsem si koupil tenkrát ještě LPčko, desku od skupiny Jasná páka, jo. A tam vzadu na té desce byla napsaná věta, jo, která úplně změnila můj život, jo. A teď poslouchejte, je to opravdu filozofická myšlenka, jo. Tam na té desce byla napsaná věta: ukažte mi pevný bod kdekoliv ve vesmíru a já se vám na něm ožeru jako prase. Jo. A tuhle tu větu, když jsem si přečet, jo, tak já jsem vlastně pochopil, co pro mě v životě bude důležitý. Jo. A pochopil jsem, co budu chtít dělat. Jo. A já to klidně přiznám. Já prostě přiznám, že k tomu, abych byl prostě schopný fungovat jako spořádaný občan, jo, aby jsem byl schopný prostě dělat všechny ty věci, co musíme dělat, aby jsem byl schopný řídit auto, jo, platit daně, mít rád svoje příbuzný, jo, což si přiznejme, je občas ta nejtěžší věc na světě, že jo. Tak prostě k tomu potřebuju se jednou za čas pořádně opít. Ale opravdu si vylejt mozek z hlavy, jo. Jak říkáme mi bývalí ajťáci, provést restart systému. Ale já dokonce přiznám, že k tomu, abych se odpočinul, jo, vůbec nemusím jezdit na dovolenou. Jo? Proč by jsem jezdil na 14 dní někam do Egypta, jo? Tam se pařil 2 týdny na sluníčku s flaškou steplalý vody v ruce, jo. Celej rudej, napuchlej prostě, jo. To já si radši zajdu na 2 dny k nám do nonstopu. A ten výsledek je úplně stejný. Taky se ráno probudím jako vyměněné, jo. Úplně osvěžené, jo. Teda takhle, finančně ten nonstop vyjde trošku dráž než ten Egypt, jo. Ale jinak je to úplně stejný v tom nonstopu jako v tom Egyptě, jo. Taky tam po 5. panáku všichni okolo mluví cizí řeči, jo. Při placení tam všichni smlouvají jak někdy na tržišti, jako tyhle, to jsem neměl, tohle, vole, jo. A pozor, ráno po nonstopu je taky stejný jako ráno v Egyptě, jo. Probudíte se a přichází pomsta faraonu. Střevinní chřipka, vole, jo. Z toho, jak jsme tam do sebe lili ty panáky, úplně jako kdyby to bylo all inclusive, vole, jo. Jeden za druhým. Ne, já si prostě myslím, že takovýhle, bych to jako specifikoval, v občasný velký pití, jo, si myslím, člověku pomáhá, jo. A pomáhá nejenom člověku v jeho životě, ale pomáhá celý naší civilizaci, jo. Já si dokonce myslím, že naše civilizace by bez alkoholu nikdy nebyla tak daleko, kde je, jo. Jo? Ať možná nevěříte, dám příklad. Vemte si třeba základní věc, na který je postavená naše kultura. Instituce manželství. Vy si prostě musíte najít nějakého životního partnera. Jo? Což je prostě těžký úkol, nejtěžší, co máme. Že? To je fakt těžký úkol, ke kterému musíte přistoupit opravdu s plnou myslí, s čistou a jasnou hlavou, abyste dobře vybrali. Jo? A teď se zeptám, to je v tom sále. Jako. Přímě, ať se přihlásí ten, kdo se se svým partnerem seznámil za střízliva. Zase tady 1, 2, třeba 3 lidi by se našli v tom sále tady, jo. A toto bych ještě pak mohl říct, ať dají dolů ruku ty, co v té době měli kocovinu, jo. A zase by se to snížilo. Prostě je to tak, seznamujeme se v opilosti, jo. Vemte si, že to prostě je tak, vy furt přebíráte, vybíráte, koho si vezmete a nakonec to dopadne, jestli prostě vyberete prvního, koho potkáte ve 3 hodiny ráno ožralý někde na baru prostě, jo. A hlavně si vemte potom ten alkohol. Kolikrát pomáhá i v tom samotném vztahu. Jo. Kolik manželství vděčí za svoji funkci tomu alkoholu. Jo. A jako ten alkohol pomáhá jako v tom našem malém životě, tak pomáhá i v tom velkém světě, v tom globálním světě. Alkohol pomáhá udržovat mír mezi národy. Jo? To se možná někdo nevěří. Znám příklad, jo. Vemte si, naše kultura, naše civilizace chvastá. Jo? Proto tady taky nejsou žádné války. My tu žijeme v míru. A teď si vemte kultury, který nechlastají. Kdo třeba nepije? Muslimové. A kdo dělá ty sebevražedný atentáty? Nebo si dokážete představit poctivýho českýho vožralu, jak sedí v letadle a plánuje, že odpálí dvojčata?
Ne, ten má v tom letadle jedinou starost, jo. Aby na té letušce vyškemral dalšího panáka. A odpálil sám sebe do sraček, jo. Žádný mrakodrap, jo. A ještě ten český opilec, jo, při tom opileckým štěstí, který má, to známe, to je prostě opilecký štěstí, který na člověka sedne, na ně neví jak, jo. Tak by prostě tomu atentátu pak dokázal zabránit, jo. Pak by to vyprávěl prostě těm kamarádům v tom svým rodným nonstopáči, že jo. Který se mimochodem jmenuje Las Vegas, jo. Herna Las Vegas, tady stačí cestovat, tady jdete za rok, jste ve Vegas, jo. Prostě Herna Las Vegas tam sedí a teď těm kamarádům vypráví, jak se to stalo, že zabránil tomu atentátu, jo. Říká, to je, rozumíš, jo, kalím ty pivka, vole, letím do Ameriky, vole, nalitej už na letišti, vole, znáš to, vole, střízliví nás nedostanou, vole, jo. Správnej Čech nebleze střízlivě ani do tramvaje, že jo, na tož do letadla. Ty kalim na letiště, vole, a pozor, vole, to jsem bacha, vole, to jsem do toho letadla, vole, takhle ještě, vole, tady v kapsách, vole, prones takový, vole, dvě flašky becherovky, vole, přes ty jejich pípáky, ani to nehvízlo, vole, jo. Jsem ty lahve totiž, vole, obalil do alobalu, vole, jak jsem to viděl ve vychytávkách Ládi Hrušky, jo. Jo, prostě česká hlava, jo, rozumíš, a ty sedím v tom letadle, takhle ti kalím to pivko, jo, a vedle mě se ti posadil takový chlápek, jo, a tady vepřu mě nějaký baťoch, jo. Tak jsem mu to, vole, takhle polil pivem a on to pak nemohl zapálit, jo. Takhle by ten český opilec zabránil tomu atentátu, takže chci říct, že prostě jako nejúčinnější obrana proti terorismu je bejt neustále nalitej.